get low when the whistle go. A to mě pojeb. Do přírody. A to mě pojeb. Já budu hledat nějakou úplně rovnou, kterou si nechám. Já taky. Mě poté výlet za přírodou do piči. Další videjko Vlaďáča. Vlaďa Chanel. Freerunner. Zítra bude nový videjko, bude morning vlog s Vláďou, ne, se mnou. Co já? No, Patrik nejde, to je buzerant. Jo vole, Frixi zazobanej. Hádka kámo. Co já vole? Nazdar! Nazdar, ahoj! Ahoj! Můj kanál v popisku! Když to nechápu, jak dělají ty lidi s těma GoPrama, tak hustý fotky, když je třeba někde na vrchu. Je to úplně takhle ten jak? Já umím si dobře. A úplně tak velice. Takže informačka, ještě řeknu, co vyjde dneska za videjko, nebo zítra, ještě nevím, jak to natočím. Unboxing na nejspíš na notebook, který mi přišel. A to je noťaz Asus, takový malej. Ale uvidíte sami, když tak. Uvidím ještě, jestli to vůbec natočím. Jsme byli grillovat zase. Fakt hezky. Ještě je kam? Yeah. Jdem dalej. Ty krávu. Mám se hodil prdel, vole. A držku. Jež, pardon, vy jste se fotili. Omlouvám se, pěkně. Kurva. Chtěl, plný sraček. Vyfotil se. Jdeme dál. Už to natáčel? Teď vyfotím se. Jdem dál. Zdravím do videa. Ještě před ten konec udělám záběr. Zdravím do kokota. A dejte mi odběr, ať tam mám aspoň 500 odběrů. A já milion. Ne, Jenom já. motorku. Hele, kámo. Milion, jo. My teď už jsme tady úplně na vrcholu. Ale tak mi to. No to je všechno, čá prcem, zíbka bych. Fucking bless you.